Jmenuji se František Nejedlý, jsem zastupitel městské části za Zelené a Piráty. A podotknu, jsem opoziční zastupitel, nicméně nechci tady dělat úplně politiku. A chtěl bych se přidat k tomu, co zde řekl pan Láska, kolega stranický, a že bychom se měli tady snažit hlavně společně tady, aby se takovéhle věci tady už na městské části nestavěly. Úplně potom nechápu tedy, že stále není funkční nebo neexistuje výbor zastupitelstva pro územní rozvoj. Ale to jen tak pod čarou. Pan starosta nechtěl, nebo chodě. Mě to říkat nemusíte. Tak. Co bych rád tady k těm připomínkám řekl. Tady zaznělo těm benzo a pyrenům. Já tady na městské části žiju celý život. Každý den, když chodím do práce, tak chodím z Luk na Lužiny, pěšky. V zimě velmi špatná kvalita vzduchu. Pokud se tady ta vaše stavba, a opravdu já tady na rozdíl od jiných nemám business plán, tak tady pokud se takováhle stavba bude stavět, tak lze očekávat, že tam na tom území bude tak, buďme realisti, 200-300 aut navíc. Vejde se to tam? Jaká kvalita vzduchu tady bude? Kolik aut tady přibude, pokud se tady postaví další 3-4 stavby mezi Lukama a Lužinami? Kolik aut přibude tady s dalšími stavbami směrem nahoře k Ostrachově? Jaká bude kvalita vzduchu na Lužinách ve chvíli, pokud by se posunul na archeologickou a Munkařovského točka autobusů? Jak budeme tady jako dýchat? Jsou jako vnější městské části nějaké jako horší než centrum? Nemyslím si. Pokud tady zaznívalo, že by se možná měli tady spoluobčané chovat nějak mírněji během toho jednání, já také jsem pro to, aby bylo lepší nivo diskuze, ale uvědomme si tady, že tady přinášíte projekt, který nám velmi zasáhne do našich životů. My tady na to budeme koukat v příštích 10, 20, 30, 40 let, pokud tady budeme dál žít. A ještě bych měl jednu připomínku, která je velmi souvislá, a to k té otázce kapacity metra. Jsem nějakou dobu v svém životě taky pobýval v zahraničí. Mám nějakou zkušenost s metrem v jiných metropolích. Jedna výhoda českého pražského metra je v tom, že ta kapacita je celkem volná. Nevím, jestli tady chceme mít metro jako v Paříži nebo v New Yorku během pár let. Proto to není příjemná zkušenost cestovat ráno do práce, například v Paříži. Takže opravdu bych doufám, že i městská část se nějakým způsobem vyjádří, my vám také dáme naše písemné připomínky. A ještě bych možná jenom poděkoval tady tomu, co řekl pan Hud, protože opravdu to stabilizované území tam je a možná, že o to bychom se měli především opírat. Děkuji.